dal 3-4 šance a díky tomu už ní vede 3-2 na zápasy. Na střídačkách mistři světa na jedné straně Petr Rosol jako hráč, na druhé straně Radim Rulík jako asistent Vladimíra Růžičky ve Vídni 2005. Pod jejich dohledem také začal šestý finálový duel první ligy. Finálové série zatím jediná asistence a teď prověřil Miroslava Hanuliaka. A znovu se kupu dostávají domácí Rastislav Dej, slovenský útočník, Kubina. Kubina si vyjel před branku a dává gól! Tak se to nasazení této trojice pohotovu vyplácí hned při druhém střídání. Pavel Kubina překvapil Dušana Salvického z ostrého úhlu a v čase 4:17 otevírá skóre. To byl šťastný gól pro Komutov. Padl z velkého úhlu a jsem zvědavý z toho záznamu, jak to bude vypadat tady. Krásný natlačení před branku a od ramene Dušana Salvického šel ten puk za brankovou čáru. Tam Alinč už na něj nestačil. David Hruška. Backendové zakončení, kterému ale pokazil Andrej Novotný. Podařilo se hostům vybojovat puk, nakonec ve velmi dobré šanci byl Hajniš. Ale Jinč, Němeček má napřaženo, těsně vedle, ale nakonec je tam porážka. Takže se prosazuje ten útok, který jsme trošku kritizovali. Pavel Janků byl u dorážky první a je to využitá přesilovka Ústeckých Lvů. A co se jim nepovedlo v tom čtvrtém zápase, kdy hráli 3 minuty 9 vteřin. 5-3, tak to se jim povedlo dneska vůbec prvé přesilové hře, kterou Ústečtí měli. A tu branku dal jeden z těch nejzkušenějších, Pavel Janků, tomu bude brzo 41 let, to je nádherná porce. Ten puk šel vedle a on se prakticky do odkryté brány vrátil zpět na hokejku. Prodloužení. To byl jediný duel, kdy hosté vedli. A pozor, je tu další obrovská šance. Hanuliak zasahuje. Já bych řekl, že možná... Téměř 41-letý Pavel Janků. A zkusil to skrz beka. No a nakonec puk, který vyslal Miroslav Gureň, došel až Miroslavu Hanuliakovi. Nakonec si vyjel až před branku. Alič, Janků, backendový pokus. Teď jasně ukazuje rozhodčí, že branka neplatí. Všichni vlastně i hráči, pozor, je to obrovská šance. Podívejte se, jak se puk teď odrazil z ruské ligy. 5 sezon v Novosibirsku. Tak nakonec už ta třetina tak nenápadně doplynula ke svému konci. Po úvodní 20 minutovce platí stav 1-1, 1984, takže nějakých 12 let mladší. Jan Alinš je další z těch velmi zkušených hráčů. Byl na úvodní buli proti Milanu Krachtovi, začala druhá třetina za nerozhodného stavu 1-1. Rozehrávku soupeře. Martin Trochta teď těchal před brankou a dává gól. Tak výborná práce slovenského útočníka, který nejprve přerušil akci hostů a potom sám zakončuje pátý gól tohoto slovenského útočníka v letošní playoff. A tam to měl výborně věc za Ezo, který se tam natlačil a ten puk nahodil. Salvického. Tady to uvidíme. Trochu teda tandem a... Ano, tady můžete vidět vlastně celou tu akci, tak jak probíhala od té chvíle, co Martin Trochta vybojoval puk ve středním pásmu a nakonec i si přesně najel na přihrávku Václava Aizota. Asistence vůbec Václava Aizota v celém playoff, ale on toho moc neodehrál. Pozor, je tu další šance a možná je tu šance znovu na rychlý protiútok. Jirana Haška. No a pokračuje vynikající nástup domácích, navázen na ta skvělá střídání. Teď se puk odrazil a fantastický zákrok Dušana Salvického práva. Prazná z Kořepa. A další pokus a je to gol. 3-1 pro domácí. Václav Aizot hrdinou úvodní vteří na minut druhé třetiny. Asistenci teď připojuje také gol. A to jsem zdravý klub. Kudy to Dušanovi Salvickému prošlo? Prosíte, to byl backendovej, takový nához na branku. A kolem vyrážečky. Zpátky do hry naskočil až v finále číslo 4. A tady vidíte střídání. Dušan Salvický
minut a 50 sekund a do branky tak posílá vlastně nejzkušenějšího z té čtveřice brankářů, které dnes můžeme vidět, Zdeněk Orc. No a je po přesilovce, ještě Sklenička střílí a Lapačka. Miroslava Hadulianka, Čechem, jednou z domácích hráčů, ale pozor, Pazourek se dostává do výborné šance. Jenomže zároveň tam byl také výborný defenzivní zákrok Brňáka. A na druhé straně rychlý překop. To je dobře očekovaný. Ano, a nakonec Jan Eberle vypojoval puk na Dudovi. A může z toho být střela, ano. Ještě Němeček tlačil puk před branku, tam Janku se natahoval po puku. A Tribuncov spálí a ještě několikanásobný pokus o dorážku. Eberle a další zákrok Hanuljaka. Roman Šudný se sice dostal k tomu puku, ale rozhodčí už předtím pískali. Ale pozor, Radek Duda se dostává do obrovské šance a ukončuje svoje čekání na gól v finálové sérii. Ale obrovská chyba. A ještě si dělal kliky. Trošku tělocviku na oslavu. Ta radost je jednoznačná, můžeme říct, a je to. A je to. 4-1 pro domácí. Radek Duda jede až ke svému gólmanovi. Tady uvidíme tu chybu. Vlastně střed bývalých spoluhráčů na Slávy. Klobouček přišel trestohodně opouk a Radek Duda přesně zamířil. Přesně mezi nohy. Bylo také důležité, že se rozhoupal, že Orc ty betony nesklap ještě dostatečně včas. Zastavil jeden z domácích obránců a David Hruška se řítí do velké šance. Rovnováhou v rohu útočné třetiny. Druhá část domácí vyšla fantasticky. Hlavně ten úvod. 3-0 díky výbornému úvodu během necelých 3 minut se prosadili Martin Trochta a Václav Hajzel, další branku potom přidal Radek Duda, takže 20 minut dělí komutovský tým od toho, aby tuto sérii poslal do rozhodující 7. bitvy. Pole, který Dušan Salfický inkasoval během úvodní 4 minutovky druhé třetiny. Začala tedy třetí část. Duda na Krafta, tomu ještě na druhé straně najíždí Hajzel. Třetí bod zápasu pro Václava Hajzelta. Útočníka a také originální oslava, podobně jako u Radka Dudy. Ale Milan Krafta mu dal krásnou nahrávku žabičkou přes hokejku a Vrcájez to zvedl pod výko. Tady vidíme, jak Milan Krafta podívá se, žabička a odstoví pod výko. Tady to vidíme krásně v tom pohledu této kamery. To je umění tady těch zkušených hráčů na 2 metry, aby to platilo 3-4 cm. A pozor, další problémy v obraně hostů. Zdeněk Skořepa teď nevěřícně zvedl oči, kapitán domácí. A udělal to výborně, potáhl to do strany. Podívejte se na to, tak to je neuvěřitelný gól. Hanuljak chtěl rozehrát a trefil svého spoluhráče. No tak teď komu bude připsán ten gól? Bude to hráči, který vyhazoval, řekl bych Jiřímu Zemanovi. A to je možná jeho nejkurioznější gól v kariéře. Tak to je neuvěřitelná situace. Miroslav Hanuljak, no je to v situaci, kdy ho to nemusí tolik mrzet. Je to no ale stejně, jedna, ale stejně, jako to podvědímu jdou, že neuvěřitelný gól. Podívejte se na to. Chtěl jsem říct, že Hanuljak nám předvede svoje umění při hře hokejkou, jenomže on trefil nic netušícího spoluhráče. Kdo pak to byl z komutovského týmu? Zatím v play-off tento slovinský Šikula, teď nám to znovu ukázal všem jeho síla. Krásně prošel a výborně vystřelil tým. Další tvrdý souboj. No a teď Hanuljak vystartoval až k soupeřovou hráči. Velmi rozezlen. Duda se tam také zapojuje do souboje proti Hovorkovi. Další dvojici vytvořili Grof s Hezmanem. No jasné, svítí tam pětiminutový trest, takže Marek Hovorka už odešel do šatny. No, Tribuncov. A je to gól! Vlastně. Byla tam nechtěná teď Romana Čurného, který se otáčel vlastně
vyrovnaná přeslovka. Ptá domácímu týmu. Teď ještě Trončinský, poslední sice nejistý zápor Hanoviata, ale i on se dnes podílel na jednoznačné vítězství domácích v poměru 6-2. Společně s ním tam stojí další velká postava Václav Hajzl, 2 gól, 1 asistence. Martin Kropka mu teď gratuluje, střelec gólu na 2-1. Tady vidíte průběh utkání, který odpovídá tomu, že v této sérii se Chomutovu daří druhé třetiny.